Díky moc, ahoj, čau. Prosím tě, Dráško, já jsem tě chtěl poprosit. Dáš mi šanci, já mi jsi v Itálii. Pomůžeš mi k mému životu? Můžu ti pomáhat? Ale já když... Za nějakou babku, za nějakou kolinku můžu ti pomáhat? Vidíš, jak ty jsi? Vidíš, jak ty jsi? Jedná, já jsem spryč do... A co jsi? Taky kěr, že dáš vážně rovní, hodně, čau, tak... A kolik, kýra? Lárovňák. Lárovňák, tak já vstávám. To jsem rád, až jíváš tak všechny hlavy. Takže by to nešlo, že? No, taky by, no. Vůbec, proč jste takový, můžeš prostě... Takže to klíma, nechává, nechává, nechává. A proč jste takový, proč bych měl ty šanci? Nechci se změnit. Mám se vrátit k patru? Já, ke paži rovni, jo. Paži rovni, že jo, to pažala, ty šukáre, tak je to tak je to líbe. Na co si mám, prosím tě, vysílám? Na vybrat co? Teka na sa. Šestil. Ale v si proč? Ty mi česky. Já Linka bez Echere. Ty mluvíš cigánsky, a to? Mluv česky. To tam ten lokál. Ty mluv česky. Ty v České republice, tak ty užívaj práva České republiky, ne? Ale prosím tě. Jaký práva? Bio, takže jsme byli ticho. Jo, ty chci ruce vyručat. Ty jaká bude se ten klarát dom? Já chci potom vyruci. Vy se zopakujeme na tím textu, jak bude o tom, jo? Ale my hodili z toho dobře, ale to je na tom, kde je všichni kutí. Když se dáme něco rychlejšího, takže